Stranded. No, přeskočil jsem intro a jsem tady. No. Teď zapluju na ostrov a co mám vůbec v inventáři. Jasně. No. Snažím asi nebudu pádlovat, takže... Takhle. Tady jsme tady. Já se bugnu v člunu. No. Tak, nejdřív tady prozkoumám ostrov, co tady vlastně všechno je. Jo, tak máme 2 nože. Aspoň, že se to stakuje. Tak. Kolik tady máme jug? To byla první. Druhá, tam vidím třetí. Tak jo. Tak. 6 flashingů. Je to ještě nějaké juko. Ale styky. No. Kámen. Ten se taky bude hodit. Tak jo. Doufám, že hra moc neřve. Ještě jsem to na začátku stišoval, tak snad je to akorát. A doufám, že taky je vůbec slyšet. No. OK. Tak jo. Vyrobím si... Kolik mám kamenů? 3. No. Tak já bych to viděl tak, že... Já bych to viděl tak, že tady si hodím... Nehodím. Tady si hodím stick, flashing, kámen. Udělám si sekeru. Jaha, ještě se tady vyházím. Tak, zapalovač, flashing, tak, všechno to vyhodím, oba dva, pití, tak, teď si vem sekeru, jak jsem na tom s jídlem a tak, no, v pohodě, no, a jdeme po nějakých vracích pro úlovky. Tady jsem nějaký hned povzdálí viděl. Jo, tamhle. To bude asi jenom jeden vrak, ale to nevadí. No. Doufám, že tady nepotkám žraloka. Jep, tam je jenom malý vrak, ale taky ujde. Fuel tank. Kabinet a morfín. To jsem bude hodit. Kdybych tak. Pádlo nechci, zapalovač taky nechci. Tohle taky beru jerrycan. Tady by měla být ještě truhla, ne? Jo, tady. No. Airtank. Jak to má použití? Nekonečno? Že by? Si nemyslím. Ještě mi řekněte, že žádný. No, tak tady v tom vraku. Docela nic moc. Ale na začátek se to stejně hodí. Tak jo. Tak jo. Takže, kde jsem si to vyházel? Vyházel jsem se někde, nevím kde, tady. A toto. No, vyhodím bramboru.
si dám bombory. To je airtank, fuel tank, morphine, jerrycan. A ještě se podívám po nějakém vraku, jak jsem na tom. Sakra. No, dobrý. No, takže krásná voda. A tamhle ne tak krásný žralok. No. No pojď. Fašáku, budu mít z tebe večeři. Pojď, tu máš, tu máš, tu máš, tu máš, tu máš. Kolik toho vydržíš? Nadechnu se. Hej, srabe. Je pryč. A hele, tamhle. Pojď. Jo! Jdeme. Rychle. Dávajte. To si děláš srandu? Jako vážně? Teď jsem tady jednoho zabil. Kde? Tam jsem ho pustil. Tamhle. Vidíte ho? Tamhle. Tak hned druhýho. To jako budu mít dva? No, tak proč ne? Vypadni ode mě. Jako, bude to víc jídla? A nevím, jestli já ani s ním aspoň jedno, když budu mít dva, bych se mohl nechat. No pojď. Tak kolik toho vydržíš? Asi jsem ztratil toho druhého žraloka. Jde. Nevěřím, že by jen tak utek. Tomu nevěřím. To není jeho styl. Jako vážně. Tak prej jo. No. Kde jsem toho druhého vlastně upustil? A tady je. Tak super. Aspoň, že tak. Já si zdal, že tam vidím nějakou druhou ploutev. No, tak rychle zpátky na ostrov, mi znova přijde. Tak jo. Nikde ho nevidím. Ježiš, já nechci jít. Mám jdi. Žrádlo. Já chci žrádlo. No, tak velký žralok a dostanu z toho tohle. Vážně? Tak jo, no. Jo, a pokud to nebyl ten žralok, tak jsem tam i viděl vrak. Jo, tak to byl ten žralok. Jo, to byl ten žralok. Sakra. Ne, jo, sakra. A rychle nahoru. Takhle. Tak, dobře. Na chvilku to střihnu, podívám se, kolik je. Tak jsem opět tady. Tak jo. No, tak co tady máme? Co si tady můžu vůbec vyrobit? No
tak nic z toho zrovna moc dvakrát nechci. Tak jo. Pokácím si tady strom. To je hrozně pomalý. Lepší. Dobrá. No, dobře. Aspoň je to rychle. Tak jo. Tak jo. Takže tady... campfire. Kam si tam? Jasně, tak jo. A kolik tady mám kamenů, abych si to obložil? 2 a potřebuji jich 6. No. 4 kameny bych tady mohl najít, ne? Ne. Tak ne. A jak jsem na tom? Takhle. Furt docela dobrý. Jo. Dobrá, tady. No. Teď to asi moc nebudu komentovat, protože fakt nevím, co bych tomuhle řekl. No. Dám si tady kokosák. Drinkable. Kokák. Pojď napij se. Tak. No super, shodil jsem si kámen. Rozbij se. Rozbij se. Rozbij se. Rozbij se, sakra. Jo, povedl jsem to. Tak dobře. Dám si ještě jeden kokosák. Hele, koho pak to tam máme? Pomsta. Seš to ty, doufám. Protože to bych ti měl dát na pár ran. Jako vážně, pojď sem. Doufám, že teď si za mnou další. Sakra. Kterým směrem odplul. No. Rychle zpátky. Koukám. Doufám, že nevidím špatně, ale už by nám mohla vyrůst půlka. A ukáž. No, nevím, jestli je tohle vyrostlý, ale 2 lašingy z toho dostanu stejně. Tak proč ne, že? A dám si teda rovnou jeden kokonat. Okay. Zkusím. No, tak to je švih. Jako vážně, já si ještě poskočím a... Pořádně. To je moc slabý. Vem ho a... No, to je lepší. Hele, tamhle. Jo, tak jemu se nic nestalo. Rvaj. Hej, zastav se. Zastav se, ti říkám. No vidíš, že to je. Tak jo. Jak jsem na tom? Jep, takže. No wow. Rozbij se. Ach jo. Já jen co udělám. Raz, 2 a 3. Rozbij se, sakra. Co musím udělat, aby se rozbil? Rozbij se, jo.
jsem na tom teď? No paráda. Mnohem lepší. No, tak jsem tady a no, myslím si, že pro tenhle díl by to mohlo stačit. Ani nevím, kolik to má minut, ale bude to asi ještě trošku prostříhaný. No, budou tam asi 2 střihy. Pokud jsem to nastavil dobře, jestli ne, tak tam nebude žádný střih. No, takže já se s vámi loučím a čus.